Všichni, jmenuji se Anastasia Vyštová, je mi 25 let. Sportovně se věnuju paradrezůře, což je vlastně jediný paralympijský jezdecký sport. V době koronavirové krize bohužel nemůžu ke koním, tak si to snažím vynahrazovat tady aspoň na svém plyšovém kamarádovi. Takhle trénuju set, protože mám problém s tím, že mě škrtí tady to udělátko, kterému se říká vázanka, tak ji mám vlastně na sobě, abych si na to zvykla. A kvůli autentičnosti mám na sobě i helmu a trénuju pozdrav. Protože pozdrav je v podstatě jakýmsi prvním úvodem a prvním bodem, podle čeho si vás rozhodčí zařadí. Měl by vypadat asi nějak takto. Vzhledem k tomu, že mám horší prostorovou orientaci, tak si své povinné úlohy cvik po cviku kreslím na papír a potom sedám na koně a zkouším jet v prostoru. Pomáhá mi to lépe si představit, jak ten konkrétní cvik vypadá a jak by měl vypadat v tom trojrozměrném prostoru. Vzhledem k tomu, že teď nemohu jezdit na koni, tak si ty úlohy nejprve kreslím na papír a potom je chodím doma v improvizovaném závodním obdélníku. S pomocí mého bratra zkouším šlapat na rotopedu. Sama to bohužel nedokážu, protože nedokážu udělat celý ten cyklus, prošlápnout tou nohou dolů a potom nahoru, ale s dopomocí to jde. A zatímco Nastia se doma připravuje na sezónu, tak jak to v karanténě jde, si Dominika užívá prvních jarních sluníčkových dnů, spokojená je ve výběhu a samozřejmě, že i trošku pracuje, aby se udržela v kondici, pakliže letos nějaká sezóna ještě bude. A Dominika se samozřejmě udržuje v kondici, tak aby nám neopadla ze svalů, tak aby nám nezdivočela jenom ve výběhu, ale aby si zachovala určitou pracovní morálku, takže její jezdkyně, která ji pro Nastu připravuje, ji pravidelně pohybuje, tak, aby až začne sezóna, bylo vše připraveno. Volný krok s vytaženým krkem, tak, jak ho dělá Nastia. Tím, že Klisna jezdí jenom v kroku s Nastěou, tak je potřeba, aby si zachovala i své prostorové vidění, aby věděla, jak ty cviky vypadají, aby nic nezapomněla. Bohužel jízda na koně se v domácím prostředí simuluje jen těžko. I přesto se snažím udržovat se v kondici všemi dostupnými způsoby, abych byla připravená na to, až bude zase povoleno trénovat a abychom plynule navázali tam, kde jsme skončili před těmi karanténními opatřeními.